a jsou velmi vynalézaví, se znespokojenými předky sežít nedá. Takže ti soudcové, takhle to vykládám já, je to ambiciozní, ale myslím, že to je docela podložitelné. Já říkám, že oni velmi geniálně odhadli, jak Sokratovi to jeho přání splnit a přitom si nezadat s těmi předky. Oni z něj udělali předka. Aha. A jako předek, protože se tím předkem udělal sám, jo, dokonce oni mu vědomně poskytli možnost se tomu soudu vyhnout, tomu osudu. Jo, mohl zdrhnout. Jo, jeho žáci to naprosto dokonale zorganizovali, všechno bylo naprosto jasný. A Sokrates odmítl utíct, protože zkoušel přemlouvat zákony a nepovedlo se tomu, tak je, celý život jsem vás učil, že máte ty zákony poslouchat a teď zdrhnu, když na mě dopadne. Takže on se tím předkem stane, nebude na ně, bude hodovat s těmi Athéňany noc, den co den, no nebude na ně naštvaný, to se jim opravdu povedlo. No, ale tady vidíte, že tento zvláštní rys, že ty vyvolené prokladce začneme nějakým způsobem uctívat, jo, to vede k vzniku nového náboženství. Terminologicky se tomu říká devocionální náboženství, neboli uctívačské. A tahle ta náboženství všechna, skoro všechna, která takhle vznikla, vznikla v tom období mezi 8. a 2. stoletím našeho letopočtu. Jo? Jako tam se obrat, ten pořádek mezi bohy a lidmi se v nich do jisté míry obrátí. Říkali jsme, do u de znamená já, do je první osoba singuláru, dávám. Dávám ti, abych dostal. Uctívackým náboženství je to, všechno už jsem dostal a děkuju ti. To je devocionální obyt, jo? Jako, jo. Udělal jsi to dobře, hospodina. Jo? A jo, za to děkujeme. Je taková píseň slavnostní, evangelická, která děkuje hospodinovi za pokrm. Já to nebudu zpívat, protože to jsou s námi, jsou v kontaktu skrze nějaký mýtus. A my jsme si říkali v té páteční přednášce, jsem říkal, základní charakteristika mýtu, tak jak ho budeme potřebovat, je v tom, že mýtus je autoritativní výpověď, která říká, jak se určité věci dělají. Jo? A to v zásadním ohledu. A jo, ti, kdo je nedělají tak, jak to říká ten mýtus, tak nejsou lidi. Jo? Nepatří k nám, jo, jako, jo, s nima se nedá vůbec nic dělat. Proto my máme jiný bohy, než oni, jo? A jako teda, zatímco my děláme věci tak, jak se dělat mají, oni, pitomci, je dělají jinak, než my, a to je, za prvé sice špatně, ale co navíc je to směšný, a vedlo k naprosto pitomém koncu. Zatímco, pokud my všichni, a když někdo od nás to začne dělat tak, jako od nich, no tak nejrozumnější, co s ním uděláme, když už ho nezabijeme rovnou, je, jo, pošlem k ním, ať si jde, odkud přišel. Vy už neznáte slavnou báseň Jiřího Pištory, že tento tělní otvor se obsluhuje touto rukou. Telé, těm se v Řecku říká historové, od toho máme historika, ale jo, to je velmi staré označení, historové nebo mudřeci, no, v jiných společnostech mudrci, a ti hledají, co by mohlo být oporou pro lidské jednání.
jsem už minule říkal, že společnost, o které víme, že prošla tímhle obdobím, máme to dobře historicky dokumentované a tato společnost je naším bezprostředním předkem osudovým. To je právě to staré Řecko, tam je to modelové. Navíc staré řecké náboženství mělo tu zvláštní vlastnost, že staří Řekové dobře věděli, že olympští bohové jim nemohou být vzorem. Olympští bohové, to je to mladší náboženství, to je pěkná banda, jo, hnusáku, jako, jo, ani jeden mezi nima není slušný, jo, jako, dělají si věci hrozný a nejvíc ze všeho se zabývají tím, že navádějí lidi, aby dělali hrozný blbý.